pořádku, co vlastně já jsem za dneska za všecko udělala. Tak poklidila jsem haběť, taky jsem dala slepici, jak se to viděli. No a co jsem já to všecko chtěla říkat, no vidíte, ten za mnou pracuje, on totiž i 3krát denně chodí k nám a klepe na dveře. No tak, ach jo. Už jsem nažala trávu králíkům, zapla jsem pračku, vyprala jsem, uklidila, vyžehlila, něco vyprala, šla jsem okopat 3 řádky. No čeho? No řepy přece. No a pozbírala jsem mandelinky. No a teď teda poslední úkol jsem zvládla, protože to pivo, dědový pro pivo, no to by mě neodpustil. No a zdá se vám to taky tak, že ta cesta do té hospody je čím dál daleko. To mě nesloužení mnohý, nebo se mně to zdá, že to dřív bylo kratší doba. No a ten hospodský, co mě dával ten pivo, ten mluví jaksi potichu, vůbec mu ani není rozumět. Nebo že bych neslyšela. Tak teda nevím vůbec, jak to všechno zvládnu, hlavně, že mám pivo. A taky se vám stává, když potkáte nějaké lidi, že jsou čím dál starší. Teď jsem potkala naposledy svoji známou, stejný ročník. A ona mě vůbec ani nepoznala. No to je konec. Ach jo. Že by na mě šlo to spaní. To snad ne. Sice jsem unavená, všechno mě bolí, všecko mě píchá. No, jak to zvládnu? Už stejně tak chci spát, jsem tak nějaká unavená. Tak si chvílenku jenom tak zdřímnu.
že už jsem doma nahoře, no, s tím pivem, děda bude mít radost. Ach, to jsem tak chtěla, pohoněna, bože můj. Nevím, jak to zvládnu, kdybych měla zadku vrtulu. No, tak to by mě šlo, ale takhle všechno. No. Dědo, slyšíš mě? Už jsem tady. No, pojď aspoň naproti. Kdybych tady natáhla brka, tak si mě ani 2 dny nevšimne. Jo, všiml bys si, kdyby mu došlo pivo, že? To jo. Ach jo. No dědo, slyšíš mě? No zase neslyší, protože má puštěnou tu bednu. Já udělám ještě tady 2 kroky a už jsem v kuchyni. Ježiš, to mě pichalo v zádech. Bože můj, dědo, dones mě prosím tě tu alku. Cože, že se vypařila, no já si musím namazat záda. Snad to stačí. Už jsou připravená, dědek za chvíli přijde. Prosím tě, cože, Alpa není, že se vypařila? No to nevadí, no tak mám tam u toho nočního stolku, mám tam to mazání z té slivovice. Cože, taky není? Jak to, že není? I tam včera byla celá flaška. No ten můj dědek, ten je jako mol. Na co přijde, všechno prožere. Ještě, že jsem si vzala ty krásný erotický kalhotky, no. Možná, že budu mít štěstí a děda připraví nějakou večeři. Sice záda mě bolej, ale kdo by odolal, ne? No dědo, s ním není vůbec žádná řeč. Já už toho mám dost. Já už tě nebudu vařit, uklízet, prát, starat se, ohavět, o všecko. Ani mě nenapadne. Dělej si všecko sám. A i pro to pivo si budeš chodit sám. Co jsem to řekla? Že si bude chodit pro pivo sám? Vždyť on ten dědek by mě prochastal celý důchod s těma jeho kumpánama. A ne jeho, ale i můj. Já si to zařídím podle sebe. A to uvidíš. No dědo, poslouchej. Myslíš, že by se ze mě mohla stát taková sexy, elegantní babička? Cože? Že ne, že bych musela mě čarovat? Tak na to si teda počkej. A já si změním život.